Nazdar lidi, já jsem Kuka, vítám vás u svého dalšího videa, tentokrát z Čech ještě. Teď jsem kousek od Plzně, v takové menší vesnici. Teď jsme tady u takovéhle chaty. Tohle je půda, to co teď vidíte. A teď jdeme na úsek, kterému říkají, jsme tu teda u kamarádu a teď jdeme na úsek, kterému říkají Private River. No, bydlej v Koreji, teda musím poznamenat, takže a chodí do anglické školy, takže jo, říkají tomu anglicky. No, tak jdeme. Jinak, jo, dneska jsem se říznul o nůž, po tu rybičku, co jsem vám ukazoval včera. No, já už tam pomalu budem, koukám. Ještě chvilku, tak ležíš bodlák. Je to tu trošku zarostlý. Nechci vám nic říkat, ale zarostlý to tu je. A tady kopřiví. Kopřiví nesnáším, no tohle naštěstí. Kopřiva nebyla, kopřiva, fuj. Jo. Tady tam dole už je ta řeka. Nebo spíš říčka. Je tam poměrně mělká. A jo, jdem se tam podívat. Cesta bude trošku delší, ale tím vám řeknu. Napište mi do komentářů, jestli byste mi chtěli posílat třeba nějaký balíčky, dopisy. Nevím, pak bych dělala unboxingy. Jinak teď 30 dní unboxingy určitě nebudou, protože teď jsem ve Francii. Nebo budu. Zatím jsem ještě v Čechách. No a jo, kam mi teď zmizeli? To by mě fakt zajímalo. No, asi tudy? Je, vedle. Ty vogy. No, říčka pěkná. Tak, zpátky. Hop. A tudy. Správná cesta. Pěkně zarostlý. Doufám, že tam už bude pláž, protože loni byla pláž tady dole. A teď je to tam zatopený. Ting. Ježiši. Jo, ale jestli se vám bude video líbit, tak nezapomeňte dát like, i když nemusíte. Ale když budete chtít, tak jo. Tak a už jsme na pláži. Tady jsou dvě, tak si dejte. Tady jsou maliny. Teďka vás musím vyfotit, já jsem vás nějaký proslužil. Krásná řeka. A tady je něco jako malý jezík, asi vidíte. No. A tady je ostrov. Zapomněl jsem si vzít plavky, sakra. Hlavní lovec, vy? Je to tady, voda je trošku straná, ale tak ne. Ahoj! Tady Lukáš. Ahoj! Tady Lukáš. Ahoj! Dobrý den! Čus! Tak. Dneska teda jedeme ještě až do Francie, do Novatelu, na kousek za hranice. No jinak, tady jsou kamarádi a... Jérôme, Fantahy. Čau! Zatím.